Členem Smart Networku jsme se CRM Anabix již třetím rokem. A proč jsme členové Smart Networku? No, je to nejen proto, že máme díky Smart Networku nové zákazníky, ale také spoustu obchodních partnerů. Protože mít v zásobě zajímavé kontakty na nejrůznější lidi, kteří jsou odborníci v různých oborech, je k nezaplacení. Proč byste měli být členové Smart Networku nebo přijít na akci i vy? No, to jednoduše zjistíte tak, že přijdete na zkoušku na některou z akcí a uvidíte sami.